takže dáme 3, 2, 1. Teď. To suší, no. Vajíčka jsou suché, vám tam hovoril kolega Márek. No, tak na světový rekord to není, no. Ale není to tvoje zase. Já se protám. Jo. No, oni nejsou zavolky, no. No, no. Tak jo, tak zkusím to na tu rychlost teda, no.
jsem ještě dal další, jo? Ale to mám teď nějaký přes 2,5 litru asi tyhle dva. No a ještě. No tak to už je do 4 litrů. Ano, já bych normálně jedl na jednou, ale. Ale ty vajíčka, jo, už tam. Tlačí a vás tlačí? Úprimně nemusíte, lebo jsme viděli, je to úžasné. Tak já myslím, že ještě... Je to úžasné. Já to do těch 10 minut zkusím, ještě mám půl minuty, tak... Dobré, no pojď. Jo, huh. No. Perfektné. Ahoj, díky, no.